Zdar, tady je Molitán s... Do Fire TV, zdravím tebe i tebe a hlavně především moje diváky. Dobře ty. Dankeschön. Takže vybrali jsme si Minecraft, protože máme co točit, nudili jsme se úplně, dneska jsme přemýšleli, co budeme natáčet. Tak já snad ten Minecraft je takový jednodušší a... Kdybyste se ptali, na jakém serveru natáčíme, neřekneme vám to, protože jsme si založili před chvilkou vlastní server. Nechceme, aby o něm někdo věděl prostě. Tak asi takhleď. Předávám slovo. Ano. Maximálně někomu známému, nebo prostě, že fakt budeme o něm vědět, že někomu to nebude dávat jen tak někomu a prostě musíme si ověřit. Ano, přesně tak. Takže já už bych měl rovnou nějakého člověka, ale zatím pár videí budeme natáčet sami, pak možná do 10. videa někoho přidáme. Hele, tak já jdu zatím na nějaký dřevo. Žrádla už máme dost. Já se ženu postele na tom, aby jsme mohli spíkat. Dobré. Doufám, že se tato série bude líbit. Jo. Přesně tak. A tam nahoře jsem viděl dýni, tak já pro ní rovnou poběžím. Už by to mohl být konec toho stromu. Ano. V pozadí máme písničky, takže nebyste se někdo ptal. Já tam písničku nemám. Já tam písničku nemám. No já jo. Jako já písničku do videa budu dát až jindy, protože když jsme tady aspoň my dva, tak je aspoň o něčem kecat. Bude to rozhodně větší zábava, takže se rozhodně i pobavíte. Hlavně se musíme rozjezd, prostě nezačne to hned být taková prdel. Ale my dva se známe už strašně moc dlouho, takže mohlo by to být dobrý. Schválně si tam doskočím. Woo! Yes! Konečně dýně! Ona spadla dolů! Ne, dobrý. Jak je to fajné. Točili bychom to tak do 100 dílu. No. A vždycky to bude tak, že jednou bude točit jeden a podruhý zase ten druhý. Budeme se střídat, ale vždycky budou v popiskách popisech druhýho kanálu. Hele, kam jsi běžel? Já jsem tady v tom bojom druhým. Jo, já už tě vidím. Tam nějaký úchyl, vypadá to jako Iron Man. Jo, to jsem já. Kde jsi? Chci ti dát meč. Vidíš mě? Ne, ale našel jsem to bambus. Bambus بود? Ne. Bambus. Já ti jdu naproti. Hej, otoče. Já tě vidím. Tady je jeskyně. No tak tam pak vlezem, pojď. No počkej. Jo, to je jeskyně do země, tam by něco mohlo být. O, tam jsou nějaký sexy modré kytky. Hej, kde jsi? Já jsem tady. Tam máš meč. Oh, dankeschön. Já si jdu dělat kamenné věci, ale. Hele, můžeme spolu do čestek. Ty chceš být tady? Ne, nechci, já jsem jenom tady začít. Tak jdem dál. Mám 3 vlny přesně na mě a ještě to vysehnout. Jo, já vím, kde jsou ovce, počkej. Pojď ještě tam dozadu, tam jsou také ovce. Internet zabručil. Jo, jsou tady přesně 3. Jo, je to jakoby moje první video a Martinovo, nevím. 6. Final 6. Takže já začínám prostě, až se to rozroste, tak budeme mít o čem povídat. Asi se vám zdá, že prostě nepovídáme, tak proto jsem tam dal tu písničku, aby tady nebyla taková nuda. Jinak, já jsem Martin. A Pepa. Pepík. Ty jsi ale kulišák. Už si sežení jenom 2.
No, 2 já mám. Jo, no tak jdem. Čekaj, já se nažeru. Hele, počkej, tady je rovnou Hoď nějaká mě. jeskyně. Hoď mě. No, já jsem tě tam hodil. Jsi kousek vedle nich. Já neseberu. Dobrý. Zrovna musí začít chcát, ty vole. Já si udělám jenom kamenný krumpáč a do prdele. Ne, neber mi to. Počkej, ne, ještě to není. Já si chci tady jenom natěžit nějaký železo zatím. Je už tma, já vůbec nevím, kdy začnu. No. Dobrý, mám 3 šutry. Prdele, kde je ten třetí, vole? Oh. Help me! To děláš. Kde jsi? Tady. Tady. Dobré. Já dělám zatím krumpáč. Máš dřevo jedno? Já už si dělám kamenej. Já jdu na nějaký No, železo. Asi dobrou kameny. Jenom tohle první video je dohromady, protože jsme se na tom prostě shodli. První video. Druhý bude u Derfira. Nebo u Molitana. Nebo u mě, podle toho, jak bude mít čas, třeba natočím sám. Nevím, ale nebudu nikam utíkat, aby jsme se pak zase nestratili. Jo, točíme to na podruhý. Jo. Poprvé jsme strašně moc chcípali prostě. Jo, mám iron. Jinak zítra nebo pozítří už budu mít tedy to intro. Máte se na co těšit, je to kvality. Ano, spadlo mi to. Tam mám ten net, tak to padá. Mě vždycky spadne do toho, do minimalizovaného, ne? Mně to taky občas spadne. Jinak kdybyste se ptali, přes co natáčíme, je to přes Steam. Teda, ty vole, co to melu do prdele. Ne, natáčím přes... Všichni natáčí přes Steam. Ne, tak víš co, já jsem před chvilkou ještě natáčel, teď tam dávám video z Gotham City, takže tam mám video z Gotham City. A úplně zblblej jsem z toho Steamu. Co pak všechno natáčím přes Steam. Hele, já mám to železo, tak zatím pojď. Já jsem myslel, že to uděláme jinde. Čus. Pojď spát. Dej mi ale postel. Já jsem ti nedal. Ne. Chytvolíne. Kde jsi? To je teplo. Ne, tak to musí být nějaký takový napínavý, ne. Počkej, kde, ty jsi mi vzal tu postel. Nevzal. Nepřestěhujeme se teď. Jo, jdem jinam. Dankeschön. No, ne. Čerky. Hele, čerky. Mohli bychom jít tam do zádu. Jo, jdeme také tam, pokračujeme. O, ty jsi tady sázel? Bambus. A Toho už mám 10. O, houbičky. Kámo, vezmeme si houbičky. Tady to bude hodit. Jdeme! Tam je jazzlu. Ale teda. Hej, tam jsou slimeové. No. Po hlavě najď do nich. Víš co, já to udělám chytře. Ty vole, kde je nějaká voda? Ty kráva, já to nepřeskočím. Hej, ty jsi mi ukradl železo! Rakovinu na tebe. Je dobré. Úplně. Ty vole, ať nespadnu. A do piči. Budeme to točit ještě díl a ještě budeme s The Firem točit Team Fortress. Ano, až si ho mohli tam konečně stáhne. Hej, slambo! No, já jsem línej. Grázli. Čel po tobě slime. Hej, čorko!
No, vole. Ty se rozdělíme. Myslím, že tak abys nežádal, ne? Ne, v pohodě. Ne, nech si to v pohodě. Hele, zapnul si vůbec moby? Co? Jo, jsou tam. Jo, že jsem ještě na žádného nenarazil. Já jo. Na koho? Jo, na toho skeletona vlastně. No, tak to byl. Pak jsme se hledali půl hodiny. Jo, iron. Jasné. Tak. Mohli bychom mít oba dva na chestplate. O, ty si tady nechal železo. To vím. Ty nejsi dobrý ve kopání železa. Dobrý. No, tak já mám už i uhlí, 6. Tady ho všude kolem mě tolik. Ty už lezeš ven? Ne, já jsem dole, já jsem... Jo, tam je tam je nějaká modrá kytka, vypadá jako ty. To jo. Mě pak ukážu schválně. Jo, tak jako teď to takhle vypadalo, jako kdyby si lezl nahoru. Bez urážky, jako jo, já nechci nikoho urážit. Jo, prostě ty první díly budou nudný, pak už budeme mít od toho kecat a prostě už bude prdel. Prostě tam, tadam, tadadadadadadada. Určitě jste se všimli mého nového intra. Ano. Pepovo velice oblíbená písnička. Molitanovo. No, až oblíbená, ne? Jak se známe dlouho, furt zapomínám, že jsi v Minecraftu Molitan. Já jsem. Je to gay, ale neříkejte mu to. Hajzle, man, Hele jo, je tady povolený PvPčko. Povolen. Já nevím, to vyzkouším ještě. No, tak já to pak vyzkouším. Kusíš. Já jdu ven. No, bych řekl. Ale jestli se teď ven nedostaneš, tak... Víš, co tě čeká? Smrt. Já ti budu mávat ze zhora. Hej, tady je nějaká lávová hora, vole. To je až trošku divný, že je to takhle vygenerované. Co? No úplně taková lávová obrovská stěna. O, epické kytky. Ty já si dám před baráček. Ano, jmenuji Pepo. se Molitan, jiné jméno mě nenapadlo na Minecraft. Náhodou Molitan, dobré jméno. Je to dobrý, že jo? Molitane. Ale ještě dřív, než jsem začal, než jsem si udělal účet. Tady máš svoji kytičku. Vypadá jako ty. Koukej! Ne. Na Google se jmenuji, teda na YouTube se jmenuji Blockingman.cz, jinak tady v Minecraftu jsem Molitan. Ne, neukradl jsem ho. Je to moje? Je to moje. Je to tvoje, moje taky. Určitě to je moje. Určitě je to tvoje. Že Minecraft jsem si koupil dřív, než YouTube jsem si udělal. Mé kytky. Tvoje kytky? Počkej, já najdu zase tu marihuanu. Když jsem měl ještě starý channel, říkal jsem tam jedný kytce marihuana. Tam jsem měl 0 odběratelů. Dale, musím se nažrat. Teď už to jde nahoru. Teď mi to jde nahoru. Jo, ještě chci všem svým divákům poděkovat. 15 odběratelů, wow! Jako včera ještě jich tam bylo 9, potom jak jsme natáčeli druhou část toho Minecraftu, tak tam bylo najednou 10 a teď 15. Nečekal jsem, že bude to takhle úspěšný, jo. Hele, tam nejdu. Kom. Tam, protože tam sněžný biom. Tam nemůžeme pěstovat. A teď nevím, kam ses mi poděl. Jo, tamhle Tady si. jsem. Tam je sněžný biom, tam je to na hovno. Budem bydlet tady. Ne, tady nebude. Ale když mohli bychom to udělat. Ale ta láva se mě tak nelíbí, to je hnusné. Ale je hnusné.
To je asi tvoje. A asi tohle je taky tvoje. Sorry. Co? Jsi mi ukradl uhlí? Jsem si něco půjčil. Kolik máš ironu? Počkej, že kouknu a ho teď vypálím. 37. Dobré. To by radši věci dal. Cože tolik? Já mám jenom 13. No stejně to máme dohromady, tak co? Jo, máme všechno. Že bychom si udělali skrytou čestku. Ne, dělám si srandu. Jako na tom serveru, jak jsme tam schovávali ty čestky, protože nešli zavřít. Ježiši. Hnedka přišli a zabili nás. Jo, přesně. Hajzlové. Hajzlové. Měli nějakou trapnou frakci. Tak, mohl bych natočit ještě, co tam mám. Levko natočím určitě. Left 4 Dead. To je dobrá hra. Jo. To bychom taky mohli natočit. No. To mě pařil celý večer, když jsme u nás spal, ty vole. Závislák. Ještě v Minecraftovým modu, ne? V Deadcraftu. Jo. Jo, to si ale jako je to epické, jo. Pak bychom ještě mohli natočit s kamarádama jednu mapu, úplně luxusní mapa z toho. Jak se to teď jmenovalo? Pán prsten. Ta velká zeď, jak tam byla, oni útočili. Ty hradby. Ty víš, teda ne? Já si teď nespomenu. Já taky ne. A pak mě vyhazoval z jeho notebooku. Jsem tam hrál. Jak se to jmenuje zase ta hra? Crazy strojky. Crazy strojky, tyjo, taková epická hra. Teď mám tady Crazy strojky, Battlefield 3, ještě dodatek k tomu, Assassiny, Revelations a 3. Vy má dřív 3 než já, jo, tak proto si kupuju 4. Uděláme si lodi. Uděláme si lodě. Ty předbíháš do Assassinu. No, tam běží písnička z mýho intra, jo. Díky. Hej, čorko. No tak jdem někam. Já si jdu udělat loď. Ty vole, tak mi udělej taky. Já nemám žádný dřevo. Kolik jich uděláme? 4 radši. S mojí blbostí radši 5. Máš je tady? No, danky. Ne, tady jsou stromy, tady ještě ne. Ne, já to risknu. A pojedu. Dá se to zničit lodí? Jo! Do prdele! Já mám rozbitou loď. Dobrý, no tak uděláme, vezmu si tu druhou. Jo! A to je, počkej. Tahle si. Pepo. Hej, mě rozbila loď. No vidíš to. Ty jsi mě rozbil, že? Ty vole, ona jede úplně do prdele ta loď. Ona si dělá co chce. Zastav! Brzdí! Dobrý, je to v pohodě. Hej, ona mě nebrzdí, ty vole, já jsem asi chytil blbej proud. Nechytil si nic, prostě jedem. Kamaráde, tamhle se rozsekáme. Proč, já jsem skilla. Já jsem byl na našem... bacha! Strom! Jsi dobrý. Pamatuješ, jak jsme byli na tom serveru a tam jsme stavili tu naši vesnici. A tam jsme jezdili s těma lodičkama. Vždycky jsem... Prostě to, tam měli potok a tam jsme dávali závody. Prostě eventy, byla prdel, jo. To nás... Ty vole, ona se mi rozbila loď. Hej, pomoz mi. Já tě doženu. Oj, to prdele. Se nedá. Ne, taky. Tam je creeper. Oh yeah. Tam je zase velikánská hora.
Proč tu všude musí být bažiny? Já se jdu vyspat. Hej, kde jsi? Já chrápu. Já za tebe počkám. Jo, dobré. Děkujem. Co teď děláš u mě? Hajdu. Už máš dávno spát. No už spím vedle tebe hned. Ne, nebojte se. Ne, ty vole, úplně... Jdem. Odtamtud jsme přijeli. Tam je dům čarodějnice. Tady bychom mohli to zakotvit. Zakotvit? Ne, já nezakotvím, já nebudu bydlet v bažině. Co pa jsem nějaký bažiňák, vole? Dobré, no. Ale tam je to nějak... Najdeme barák, ale si to ukončíme, ne, protože už natáčíme docela dlouho. Jo. Šupi to presto. Hej, kde jsi? To je strašný úchyl, on se mi furt ztrácí. Běžel jsem rovně. Že ty tam něco děláš s tím prasetem? Jo, tak ty si běžel úplně na jinou stranu než já, vole. Kde jsi? Tady. Já už tě vidím. Kde jsi? Běžíš? Stojím. Poběž rovně! Ne, na druhou stranu. Tudy? A nalevo. Jakoby do půl levá. Jo, dobře, takhle přesně. No. Jaká půl levá, vole? Jo, tam jsi! Ty jsi taky půl levá, vole. To je zadní. No, tak když si to vezmeš. Jakoby půl a levá, jakoby na půl levá. Hej, tady zůstanem. Moje půl řiď? Ne, kde Ne. paseš? Ať je zase. Tam je asi Tady džungl. zůstanem. Tam je džungl vzadu asi. Ale já nechci být v džulíku. Nechci být v džulíku. Já tě furt nevidím. Jsi na stromě. Ne, tady jsem. Kde jsi? No. Já jdu na svoji rozhlednu. Jo, hej, tam leď. Tady. Koukni se. Vidí zas. Pojď dolů. Jo! No, tady jsem. Ty vole, já Tady si nemůžu. Tu uděláme house. No, já nemůžu běhat. Ne, taky no, nic s tím neuděláme. No tak jo, možná ještě dneska natočíme jedno video, protože mě to fakt začalo bavit, jo. Jako hodně. Tak jo. Jo, naší postel dělám já, jo. Jenom kdyby. Udělej si lopatu a začni to tady Oj, zrovnávat. jo, kde jsi? Jo, tamhle, vidím tvoji cedulku nad tebou. To je epické. Dobrý, Já si já musím jít na shooter. Máš tu pec? jo? Mám. Ne, jo, mám. Bych řekl. No. Ty jsi to teda postavil jako gentleman. Jo. Já tady mám ještě žrádlo, ale nejdřív jdu na žrádlo. Tak já jdu na papátníčko, jo? Já jdu z něco zabít. Ty vole, co to netrefím. Stíšil jsem si zvuky, konečně jsem přišel na to jak. Pomohl mi s tím kamarád, takže snad to půjde. Jako jak to řvalo, jak se stěžovali? Jo, jak se všichni stěžovali. Hej, moc ti to křičí. Já vím, že mi to křičilo, nemusíte mi to psát 50krát. Už mám i lopatku. Dej tam do vypíc to železo. Jo. Sorry. No, už je to. Sorry. Počkej, já jenom něco vyzkouším. Jo, je tady PvPčko. No, ještě do mě jednou mlátil jsem ty. Zkusíme? Ne! Já tady nepopíšu moc spolu. Už jsme daleko. Ne, to, když přece, když se vyspíš, tak pak se ti uloží ta postel, ne, jako home. Možná, že jo. No, si to sem všechno dám a vezmu si to, co chci. To. Sem do pice, to.
A to to. A ještě tam dal svůj iron. To by pro dnešní video mohlo být vše. Jo, bude. Tak já se s váma loučím, užívejte života. Teď dávám slovo kolegovi. Jo, já taky, takže zdar. Čus! Pokud tak like, pokud ne dislike. Mě to nesere. Je to moje první video, že jo? Samozřejmě i u mě. A prostě, a pokud ještě nemáte odběr, tak odběr. U mě taky odběr. Like, odběr, koment. Hlavně ten koment. Čau.